Adela se vrací na sociální sítě, nebo respektive vrací se na TikTok evidentně, protože včera zapla stream, dneska zapla stream, nebo respektive byla na okínku, jo, nezapínala stream, jakože by měla ona sama, asi protože nemá co nabídnout, jo, a my že byme spoustu, spoustu zajímavých věcí, jako třeba proč je teďka aktuálně v odmašťovně, v blázinci, no, v psychohauzu, říkejte tomu, jak chcete, jo a, spoustu dalších z dalších novinek tady od naší Shopa holigadel, Každopádně budete to mít prostříhané, tak abyste za něj museli koukat na celou, celou tu eskapádu, protože nějak by to má jako dohromady, to má ty streamy asi 3 hodiny, takže to vás nebudu tady zdržovat, ale my se podíváme na to nejlepší, co tady Adela prohlásila. Ona teda včera prohlásila, že už nebude streamovat, dneska ten stream je zaplaznova, nebo respektive když vy to vidíte, no ne, to vydám ještě dneska, takže předevčírem, předevčírem říkala, že už ne, jako, že to byl první a poslední stream a včera znova streamovala a dneska streamovala zase, takže já nevím, jo. A to, že chodí na okýnka, jestli to nebere jako stream, stejně tam mluví, ale uvidíme, jestli se změnila, jestli tady je nějaký, nějaký předot. Každopádně, co se týče insolvence, nic nového tam není, ale docvakla mi jedna věc, za A, nebo docvakla mi více věcí, za A, jste mě dobře poukázali na to, že ten člověk, co ji tam má ručit, těch dva půl tisíce, tak to je její máma, jo. A za druhé mi docvaklo spoustu věcí. Víte, proč ona do té do odmašťovny jde? Protože co když to chcou uhrát na jednu takovou věc, že ona nebyla způsobila si uvědomit důsledky svého jednání a před soudem bude žádat o to, aby ty půjčky byly jenom v té nominální hodnotě té půjčky a ne ty úroky k tomu, protože si to nedokázala spočítat, protože je trošičku jako vyšinutá. Proto navštívila odmašťovnu. Jo? Co když co, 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 co je to takhle? Protože jako nejzákladnější povinností toho, když ti někdo půjčuje, je ověřit schopnost splácet. Jo? A ověřit, že ten člověk je a v situaci, kdy může vrátit ten dluh. Jo? To udává i zákon dokonce. Jo? A pokud ona to uhraje na něco takového, jako že nebyla schopná splácet to za A... Jo? protože měla nějaké dluhy a tak, že řešila půjčku půjčkou a ten uh, poskytovatel té půjčky to nedostatečně ověřil, tak se zaplatí opravdu jenom ta nominální hodnota bez těch úroků, jo, bez jakýchkoliv vymáhaných navíc částek. A za druhé uh, by to mohla uhradit, na to, že nepochopila, co je RPSN, jo, jaký je rozdíl mezi úrokem a RPSN. Protože ono tam je dost velký rozdíl a ono to dost lidí nechápe, že ta roční a procentuální sazba nákladů, nebo tak nějak je to represené přesně, a teďka nevím z hlavy, jak je to přesně to názvo sloví, ale je to, to okolik se ten úrok navýší během jednoho roku, jo? a úrok je jenom vlastně to, co jak kdyby člověk zaplatí navíc za to, že si vzal půjčku jako takovou, jo? ale prostě vedení účtu tam není, nějaké poplatky, sankce a tak dále, a tak dále, spousta dalších věcí. Jo? Můžete mít úrok třeba 3-4%, a represené můžete mít tisíc pokud, budete platit, pokud si půjčíte tisícovku, budete platit 2000 za vedení účtu, no, tak si spočítáte, kolik je tam do jo, jo. Za těch 12 měsíců 24 tisíc, jo, a už to najednou roste, že jo. Už, už to do úplně někde jinde. Každopádně my se na to vrhneme, bude to teda jenom prostříhaná část, uh, protože tam je spousta věcí, které vůbec nesouvisí s ADL, vůbec oni tam řeší úplné uh, bláboly. a my se fakt jako vrhneme na ty úryvky a části, které jsou s ADL, jo. Tího, Adela, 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 Adela chceš, tak Petra Syslom? Já to zkoumávat nebudu, ale tak, aby věděl, jaký téma řešit, že jo? No jo, jaký téma řešit. Mě by zajímalo, který rozumný člověk si vezme na nějakou debatu Adelu. To je možná i větší větší debata ze Zdinářku. Vy, co víte, tak víte, že jo? tam jako je asi větší šance se dostat nějaké kloudnější odpovědi, než konverzovat nebo vést nějakou konverzaci s Adelou, ale dejme tomu, pokračujeme dál. <laughs> jo, nejhorší, že oni tam prostě mluví přes sebe a tu Adelu není moc slyšet, ale tady v tom úryvku jako Adelka popisu, jak se aktuálně má. Skaděl si a já hovorím, že z mojho domu. já, já, jsem až až já, já Lindo, upřímně, teďka se mám skvěle. To je upřímně, já jsem na to normálně alergicky. Ona všechno dělá upřímně. No, přitom je to jeden z nejneupřímnějších lidí, co na internetu existují. A já rozprávám, z můjho domu. a zase se slumí. No, ona no řekne jednu větu a zase se slumí. Její obličej nevidíme, což je možná dobře. No, takže tam jenom slyšíme, že to je opravdu jako šopina. Že to, jo, že jo. Ale co se týče dárku, tak tady jako válcu je nejvíc. Ta jede prostě, to jsou, to jsou bomby rakety. A už se zase řeší, že tam nikdo není zakládá nějaké falešné účty, nebo co to je. Falešná vlastně. Fakeové účty zdravit nebudu. Ale fakeové účty zdravit nebudu. V té hlavě je pořád to samé, tam je pořád stejně vymleto. Jo? Tam prostě, tam se nerozsvítilo. Tam je pořád zhasnuto. Je to lampa, která je odpojená od elektřiny na okraji města. <laughs> Ože. A zase se stlumí. Jo, to je prostě gold. Ty její úryvky, co ona tam jako přispívá do té konverzace, tak já, já, nemá, já mám pocit, jak kdyby se nic nezměnilo za tu dobu, co ona byla, byla, mimo sociální sítě. Protože tohle jsme slychávali furt, prostě fakeové účty. Jakmile nemáš profilovku, nemáš tisíc sledujících, si fake. Jo, nepřispíváš nic, si fake. No? máš divné jméno, si fake. No? nejsi fake, ale si. <laughs> prostě ten hostitel, ten Dominik, jo, tam mi posílá jako docela drahé dárky, jo, Ty dostala nějakých za 1500 coinů nějaké dárky, jo? A teďka poslouchejte, pozor na to, pozor na to. Můžeš mi říct, proč za mě tak utrácíš, já tady nejsem kvůli dárkům. A kvůli šou teda jiná hosy, proč si na okinku jenom tak? A mě to je jedno, nezájem. Ale mě to bylo, ale děkuju strašně moc, ale lidi, já už jsem to tady říkala před chviličkou. Moje, moje streamy už nečekejte, já už streamovat nebudu nikdy. Pozor na to, jo. To je legendární věta, moje streamy už nečekejte, já už nebudu streamovat nikdy, nikdy. Já vám říkám, že ta holka, <kly> nevím jak to chce udělat s tou insolvencí, jo? S tou insolvencí je to takové zvláštní, ale podle mě se vrátí normálně, se vrátí na, na to, na naše české rybníčky. Ona to nevydrží, ona existí, že prostě nedokáže sehnat práci, která by byla nějakým způsobem placena, alespoň jak ten YouTube, tak ta pojede bomby, ta bude točit haulíčky, uh, rozbalovačky, kydání na všechny hatery. Jo, a pojedeme normálně. Staré šlepě, stejné koleje, jiný vlak? Ne, stejný vlak. <laughs> a ještě jí tam naposílal dalších 1500 coinů, jo? Tady Dominik, ten, ten prostě, ten, hele, ten po ní jede, ten po ní jede. Kam se hrabe ten její nový přítel, se kterým je to láska jako trám? A bohužel jako jediné, co tam brání té úplně 100% upřímné lásce, je ta vzdálenost z Anglie ke Shopaholicadel. Možná možná je to jenom něco, co brání tomu rozpadu toho vztahu, i když ten Boris doslova není z Anglie, ale to je jedno. Tu máš moje srdce. jo, já mám nový YouTube kanál, víš, já už dělám jenom videa na YouTube, a jsem na Instagramu, jinak na TikTok dělám už jenom videa. Jo, hele, ona dělá videa na YouTube. Hele, já dělám teorii k teorii, ale opravdu to jenom teorie. No. Uh, vemte si, že všichni víme, že ta šopina dokáže ty peníze udělat, dokáže udělat nějaké ty views. No, to všichni víme. Co když ona chtěla přehodit ten e-mail na někoho, kdo jí je blízký, jenom proto, aby příjmy z TikToku nespadaly do té insolvence? Že to bude jako nějakým takovým způsobem, jak obcházet ty, ty zákony. A že ona z toho nemá to. Vemte si, že ona měla obří YouTube kanál, ale jakože fakt obří, který jako generoval pasivní příjem pro Adélu nějaké peníze, jo? Nějaké peníze generoval. Ona si ho smazala a založila si jako nový, nový, nový účet si založila a na ten sbírala. Když už dosáhla na spoplatnění, nějakým způsobem, tak chtěla změnit e-mail, nebo aspoň tak to prezentovala a ten kanál smazala, omyle. No nevím, jak se ti povede, to musíš být jako fakt Adela, aby se to tohle, tohle povedlo. Ale jí se to povedlo, jo. Takže si teďka založila další YouTube kanál, kde už je teda zpátky Shopaholic Adel, že už to není jako Fashion Adel, jo. Protože já asi evidentně někdo, kdo má víc než dvě mozkové buňky, poradil, že si může dát v klidu Shopaholic Adel, že jako ta ochranná známka znamená asi tolik. <laughs> jako najít prostě účtenku a reklamovat zboží jenom podle účtenky, když to zboží nemáš. No takže asi tak nějak. A o, to je docela dobrý příměr, to jsem ani nechtěl takhle dobře to, ale to je úplně přesně to, co se děje s tou ochranou známkou. Jo? Máš účtenku, ale nemáš zboží. <laughs> jo, ale dejme tomu. No a tím pádem, jo, ona bude generovat zisk na cizí jméno, ten accent bude napsaný na někoho jiného, kdo to třeba jako bude v klidu dání, všechno, v pohodě, jo. A ona tím bude mít vlastně příjem bokem. Zároveň si může natáčet haulíčky, může streamovat na TikToku, všechno, někdo si je o to bude starat, kdo ví, jestli to není zase ten Tačka 369, nebo jak on se jmenuje, no, ten uh, Mr. Ignác, který jako si přečetl podmínky typu ChatGPT, GPT, prosím tě, vymysli mi nějaké podmínky YouTube, na které se můžu odvolávat. Asi tak nějak. Jo. A ve své podstatě tady tohle by dávalo smysl. Dávalo by to smysl u té Adély, že to prostě udělá takhle. Že to obejde. Taková jako datlovina bych řekl. No, ale červí, červí, jo, A zase to, tohle je vyloženě konspirace, co se mohlo stát to, že ta insolvence je sepsaná takže já nevěřím tomu, že to projde, ale dejme tomu, uvidíme, uvidíme, jo. A můžeš mi říct, co zblázníš, že jak je to drahý, ty kojiny. Nemáš si no, šetřit. A, a mě se nejvíc líbilo, jak tam byl Ondy Mikula, tak pošli, pošli TikTok Universe, pošli TikTok Universe. Ale Dominiku, plásni se přes kapsu a pošli TikTok Universe, má aspoň na to, na rohlíky. No, lidi, lidi prostě, ten TikTok jí sežere jako 50%. Minimálně, jo, neli 70. Já teďka nevím, jestli ona už má to, tu lepší smlouvu, aspoň na těch 50 na 50. E, Zatím má korytnačka nezjebala, tak je to v pozor na to. Jo. normálně za ním chodí asi nějaká dána. ne? Předpokládám, že to tam je někdo z té alfa skvadrativní německé z uh, zabijácké vlkoušů, ale. Uh, každopádně, Šopinka tady jako má, má docela dobrý ráno. Na to, že říkala, že nebude streamovat a další den se objeví zase na streamu, tak to je docela fajn. A tady už jako i narážíme na tu metu toho, že Adela už tíhne i k tomu alkoholu, nebo ona tíhla už uh, během toho, co byla s Pepínem, nebo respektive po tom rozchodu s tím Pepínem, to všichni víme. No. A ani značka A si chci chci toho si to víno. Já si chci, chci, si pak dát to víno, no, na to, že si budu mašťovný, tak aby nakonec neskončila v, z normální nějaké psychiatrické léčebny, aby si neskončila jako na přímo protialkoholní léčebně. No, pozor na to Adelko, víš jak, alkohol, dobrý sluha, zlý pán. Jo? Hej, korytnačka to asi všim. Ha! Zase nějaká korytnačka, to nás vůbec nezajímá, jo? A pozor, pozor. Adela tady bude pouštět zase moudrá, a ne, uh, po, uh, jak to bylo? Uh, pondělí moudřejší večera, nebo jak to měla předtím, ty brďo? pozor na to. Ne, jaký stále. Oni do toho furt kecají. Ne, Domy. 10 sekund. Lidi, já jsem se naučila pěkný přísloví, i špatná reklama je reklama. No to už se naučila pěkně dávno, jo. Jako ty si vložně režírovala na tom, že ty lidi nemají rádi. No a pak se objevili reakční kanály, no a ty to dotáhly do dokonalosti. Ten, ten dejme tomu nějaký zážeh tvé kariéry. Jo? Ty ukázali přesně tu pravou tvář, šopaholik Adel. A její lásky k partnerům. To 10 Jo, jo. Pozor, teď si nauký motor. Pozor na to, pozor na to. To by něco poznám Adela mám dať komotar na okno, že je ty. Ale mě to je to jen. úplně jedno, je to tvůj stream. Ale nezní dvakrát šťastně, nezní dvakrát šťastně naše šopinka. No, já nevím, že či máš s ním konflikt, alebo ne. A tyhle drží hubu. Ale jako je nějaká spravená moc nevyskakuje, asi je to tím, že uh, tam nemůže moc vyřvávat, jo? Jinak by to bylo, to je můj stream, to je můj stream. Ale tady Adela toho moc neřekne, jo? Ale tady ten moment se mi prostě líbil a musím ho mít ve videu, jo? Tohle prostě, hele, poslouchejte. Zaspíváme si. Zaspíváme si a v ten moment Adela odmutuje mikrofon. <laughs> hele, radši ne, já radši budu ráda jenom poslouchat. Ah, tak to mi nekece, jo? Ty krása. Ale mohla bys nám zatancovat, Adelko, mohla bys nám zatancovat, když má rád ty tvoje tanečky, to mi chybí normálně, to mi chybí no, ty tvoje krásné pohyby a přihláška do Tutti Frutti, mm, jo, která skončila teda u toho, že si maximálně tak jako tancovala s gumítkama. <laughs> já jsem zlej zbytečně. Nebudu na ní zlý, jo. Ona se chce změnit. Akorát, že vůbec. Ale on to pokračuje, jo. On Zá, se k tomu Pozor. Ty nám budeš zpívat. Ty nám budeš zpívat. No jo. však já vím. a to, aspoň to o od... No proč nespívá Adelka? Ježíš Maradio, ona byla v Superstar, jo? Legenda, legenda Superstar. Jo? jediná takhle nadaná z rodiny. <laughs> ja, já, jsem zlej. Dobře, dobře, dobře. Pokračujeme dál, prosím, pokračujeme dál. Tady nám mají předvede jako uh, shopaholic Adele, jak se v tom jejím exilu teďka, ve vyhoštění z TikToku a z YouTube, naučila perfektně španělsky. Pozor na to, doučila to, co do to to. Asi hodně koukala na Violetu, španělsko-italský seriál z Argentiny. Sí, español. Sí, español. Ok, mi amor, entonces empieza la show. No, a Adela je v prdeli. <laughs> Tento moment končí. Jo, ende, šluz. Jo, Adela už nezapne mikrofon. Tak 20 minut. <laughs> jo. Pardon, 20 minut ne, jenom 10, jenom 10, jo. Doslova tam někdo promluvil něco španělsky a Adela. Ježíš Maria, Ježíš Maria, to ne, já neumím španělsky, Ježíš Maria, to nemůžu. Jo, tak doslova jenom poděkuji za dárky. Ta buchta, co tam mluvila, ani španělsky už dávno v prkně. Jo, ta už, tam už se odpojila radši, protože. Uh, Adela řekla si sí, Espanola, tím to končilo, jo? Espanola, jo? konec. Enrique, zase Iglesias asi nebude člověk, co jí řekne a bude s ní vést rozumnou debatu. Zatací, No, děkuji, domčo, a nemáš co utrace, jenom děkuji za dárky a hotovo, jo. Pět tisíc, pět tisíc coinů, dívejte se, ona se vrátila, no má Kam se hrabou jako comebacky velkých youtuberů, prostě Adela zpět na scénu, let's go, let's go, jdeme na to. <laughs> Boa boj. Tak, počkat, Adela se odmutovala, jdeme na to, jdeme na to. Pozor. Hele, Bonjulko, já vím, že dělám dobře, protože ty streamy mě vedli. pro mě jen Jo, a Takže ona nechce dělat streamy, protože jí ty streamy vedly e, k psychice dolů. Já to docela chápu, jako jo, asi, asi tam byl nějaká korelace mezi tím, že ona četla ty hejty, co jí tam lidi vlastně nakládali, ale ona si za ně mohla sama, jo. Slova není na scéně člověk, který by usmrtil více zvířat, než právě tady šopaholi gadel, jo, tak jako to, to, to jako jediný přeživší, takový jako držák bych řekl, takový ten jako alfa samec je pořád rikoušek, jako já říkám, že rikoušek by měl vyhrát normálně jako survivora normálně, no to kam se, kam se hrabou vítězové, kdo přežije, tam prostě nikdo z nich ne, ne, neprokázal tak velkou zkušenost jako rikoušek, no to hej, podle mě ten pes přežije i vybuch atomové bomby, to je prostě to jak šváb, no. fakt strašně dobře. Ustavám. A to, že nestreamuje, jako že fakt strašně dobře, no nevím, jako, ale možná dobře pro všechny, ale zase dívejte se, už se tady, už tady přišla uh, alfa s kvadratým demeckých čuprstár zabijáckých vlkoušů, jo, kteří jako prostě Aďa forever, Aďa back to the scene a tak. Jo, a prostě streamovat nebude, jo, nemáme s tím počítat a další den zase na okýnku bomba, jedá, jela, jahody, pohody se streamama skončila, ale děkuje za, já to překládám, protože doslova bude tam zpívat do toho, co Adela tam mluví, takže to je jako super čupr fakt, to nechápu na co takový stream vůbec dělali, ale dobře, chápu, že mentalita TikToku je asi trošičku někde jinde, než mentalita celé scény, co se týče nějaké internetové tvorby, jo. Krásno tohle vidět někde na Twitchi, tak prostě ty lidi to vypnout. No, takže tak, jo. tak a teď se bude vyjadřovat k tomu, jak se cítí. Pozor na to. A pocity. No. Vůbec to není, není tím, že už není s partnerem a hejty a všechno. Ale říkám no, lidi, no. prostě bez, bez streamu je mi mnohem líp, cítím tím se skvěle, žiju reálným životem a je mi dobře. Mě by třeba zajímalo, jak to funguje. Takže chceš mi říct, že ty když streamuješ, tak nežiješ reálný život. Já nevím, já teda streamuju a reálný život úplně v pohodě žiju setkávám se s lidma, jím reálné jídlo. No, nežiju v Matrixu. No, a myslím si, že tady v tomhle mám docela dobré, dobrá, dobrou balanci mezi tím, kolik toho je online a kolik toho je offline. Jo. A to je dobré. Ty streamy mě vedly strašně špatně k psychice a to nebylo dobrý. No jo, Adelka, a teraz... Adelka to měla strašně špatný, Ježi, Maria. To bylo, to bylo, je. no to, nás to všechny mrzelo úplně, no. Že je v pořádku je veselá, šťastná, vysmiatá. Chodím s pejskem na velký trocházky lidi. Nevěřím, fakt nevěřím tomu, jo. Hej. Hele stačí s těma dárkama už ale jako, zase se sklídněte pane. To ale Vašek ten utráci teda, dívejte se na to, ten tam jede ty bomby. Bože. <laughs> Já jsem přišla sem jenom pozdravit lidi. Pozdravit a už se tam držíš jak štěnice 30 minut, jo tak to jo, tak takové, takové mám nejradši, ty brďo. Pozdrava, vypadni. Ale <laughs> pozor, Ono z toho dostane nějaké ty, nějaké ty kojny ten hostitel, že? Já tak přesně. Aďa se otrhla od těch lidí, co ju využívali, zneužívali a A co děláte teďka vy tady na tom streamu? Doslova využíváte hypu Adely? No, jenom proto, abyste nafarmili kojny. na čísla. A to je dobré. Jste největší, se největší čísla na to měli reakční kanály. No. A ty doslova akorát zareagují tady na tohle a hotovo. Možná ty velké úplně ne, protože se jim nebude chtít jako prokousávat dvouma hodinama Adely, kdy tam doslova skoro nic není. No, je to jako pain. Vemte si, že kolik toho materiálu tady máme. Že doslova to původní video má déle než než já mám natočenou v aktuální době a to já jsem jako hrozný japer, no, takže to jako... Hej, ale korčíky tam posílají ve velkém, jako, ale srdce na dlaní, korčíky, jedeme, bomby, no, ty a všechno to jede prostě pro tu Adelu, to tu vidíš, jo. A píše nikdo nic, je to v pohodě, pohodě, jo. Jo, zatím je to dobrý, já ty lidi vůbec neznám. <laughs> ty neznáš ani sebe, ty neznáš ani svoje partnery, co prosím tě. Ah, no. Ne, to je yeah. Ale tady v tomhle je hodně velká škoda mluvit o Adele, protože jsme to všichni viděli na těch sociálních sítích, co ona prováděla. Jo? A já jsem zvědavý, jako kam ona to chce dopracovat. Vemte si, že ona má teďka nějakým způsobem tu insolvenci. Dobré, jestli... Hele, já říkám... Jak to říct slušně? Kdyby nebyla uh, líná, jo, tak prostě udělá haulíky, starých věcí, nákupů. Když má na ten jeden nákup, můžeš, ale koupíš tři tašky nákupu a uděláš z toho šest haulů. Popřehazuješ tašky a bude to vypadat toto, stejně kupovala furt to samé. Jo? Takže koupí tři ty, má šest videí na šest dnů, jo? ať to klidně recykluje. Jo? My se s tím, nad, tím stejně všichni zasmějeme, ona na tom vydělá buky. A hotovo. Udělá haul uh, toho vánočního adventního kalendáře jako minulý rok, zase další hype. No, ona si takhle může strašně rychle vydělat docela slušné peníze. I ta Adela. Jenomže ona je líná, to je ten největší problém. Že prostě lenivý člověk. Vemte si co? Vemte si, jak já. já, jsem taky lenivý, ale ty e, Docela pravidelně vám tady dávám nějaký obsah. Jo? No, na ten obsah stejně koukám. Jo? A tak už si tu toho zapnu teda tu kameru a reaguju na to. Jo? A, a je to takové jako to, nebo to, na to koukáme na streamu. Takže to je jako v pohodě. Ale chápete, co tím chci říct, že... Je to i o tom, že nebydlíny, čeho času to zapnout i mimo a kouknout na to v moment, kdy je něco aktuálního. No, jasně, že ty, ty streamy jsou dva dny staré a jeden den staré, tak jako není to úplně nejaktuálnější, ale měl jsem prostě lepší věci, co vydat, než to, že Adela zrovna streamuje. No. Takže ono přece jenom ta Miruna teďka převzala tu ty otěže a šopahodíčka je taková, že jako vedlejší kolej. Takové to, že čekáš na nádraží a ono ten vlak přijel vlastně na autobusovou zastávku. <laughs> A Kokoloušek, tak ten už asi nebude. Tím Doktor chokoloušek tomu by jsem asi dal blok. Eko Ale proč? nevím, nepoznám ho. No, proč, proč? Když říkala, že špatná reklama, taky reklama. Proč blok? A tak Adelka, Adelka, ona, ona byla zvyklá v toto. Ale zase na druhou stranu, ona si měl blokovala na Instagramu, nechápu proč. Když jsem si tam teda rýpnu do té insolvence předtím, než jsem vydával video, tak mi teda neodepsala. Ještě se podívám ještě jednou, jestli mi fakt neodepsala, ale mám pocit, že ne. No? Takže. Uh, takže nádhera, jo? No? Pozor, to, tady teďka řekne Dominik, tak to je silný, to je silný, pozor. Já to zase z okna, papa. Adela se sa, Adela sa častější bude ukazovat, lebo začíná nový život a nové ono, keď bude ona Tak. Se začne častěji ukazovat? On má to jak opička v zoo? No, to budeme ukazovat? si může streamovat, kdy chce, volný občan, co tady je Dominik? Nějaký její pasák nebo co? Ty krásu, co se to tady děje? Co se tady děje? Dominik v pořádku, si se Ale u. streamy už nebudou, to už v životě nechce. Tak dělej. A tak to je jako, já to asi chápu, jako jestli... Ona na těch streamech fakt dostávala bídu, prakticky dobré dárky asi dostávala, ale nebylo to nějak jako extra zvlá zvlášť výdělečné. Já chápu, že když si chce natáčet prostě ty svoje videjka, takže jí asi stačí úplně bohatě YouTube, jo, ale to by tam na ten YouTube musela něco vydávat. Teďka už zase 7 dnů jo? nic nebylo. Jo? Nevím, jestli dneska něco nevydala, ale minimálně 7 dnů teďka nevydala ani, ani škrt. Jo. Takže tak. Dělej Adélko ty holíky, mě to líbí na tom YouTube, protože ty Ale mě taky, já to mám taky rád, proč to, proč to na to nedělá, na tom může těch tolik peněz, jo, tolik sledovaností a může se tím zabavit, když jí to baví, Ježíš Maria adelon, proč? Jsi tady byla fakt jediná ne. I když, dostanu bídu, že to chci hlavně kvůli toho, aby na to mohl natáčet reakci, jo, ale jako, to no, něco tam bude, jo, Pokémoni jsou levní, víš co, ale, ne, ne... Není, to, není, to, levná záležitost, víš co, no, bum, tři, tři, a půl litru prkně. <laughs> toxická. <laughs> Musím si trošku rýpnout na těch lidí, co si myslí, že to dělám pro prachy. Ale Ada můžeš no. tu ostať hore, lebo si slušná, takže těba nebudem dávat dole. Len uh, ne, ja nemůžem já nemůžu přes počítat blokovat jednoho toho. Takže Adela, daj mu blok. Já ho nevím bloknout přes počítač. Počuva no, má ty zasraně je za... Ježišmar, ta... Tak pokaždé, co otevře pusu, tak jenom mluví prostě. To je ženská teda... Je horší jak dlaždiči normálně. Fakt dlaždiči mluví slušněji, než mluví dále ženská. Já nevím, která z nich to mluví, jestli mám pocit, že to A Adílek. A a sratý. Mojo, moja se nasrala na tě. Ne, ta Monika to mluví takhle. To, ta, to, otevře hubu normálně, tak to je normálně jenom fakt na, snužka z prostých slov. Já nevím toto, jakože... To, to, je, jak kdybych přišel já na stream a začal tam celou dobu nadávat. Jako, já jsem všeobecně hodně zprostý člověk, ale to, co tady, jako, že bych musel v každé větě být zprosty, to fakt ne. Tak křičela domy. Jo, to, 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 asi přeskočím. Ne, že by si mi to nechtělo pípat, ale a mám asi lepší věci na práci. Ale jako docela, docela ta Adama, tam, jí tam leze do záde, teda no? Kterým prostě, který, který, tě mají fakt rádi a to rádi na lidi. tebe vždycky koukali, jo? Ale i ty reakční kanály na ní rádi koukali. Hele, já mám rád, ale nejúplně úplně nejlepší, co kdy Adela dělala, bylo vaření. Tak, jak mám prostě rád, rád babicu, se sapíkem, samotného babicu, uh, kai's cooking, jo. A uh, i Hell's Kitchen miluju, co se týče toho, ale to, to není moc na YouTube jako takovém, ale uh, teďka to tam popřidávali, jako v nedávné době, takže se na to taky čas času kouknu. A jako prostě to byla top do to top, jo. Vaření lidí, kteří to neumí, nebo kteří dělají chyby, je za mě super, jo. Za A se poučíš ze chyb a za B se nad tím zasměješ, jo nebo všeobecně mám rád i jako vařící videa jenom tak, jo. A to, to, bylo jako, to, byl, to byl vrchol té Adély. To je prostě to, jaké ona udělala recepty, to neudělal nikdo. Fakt jako, že uh, chleba, který vypadal jak cementový základ pro cokoli, uh, cokoliv, nebo jak základy pro barák, to jako neukázal nikdo. No. Nebo uh, zemlbába s meruníkama, do které nedala meruníky. To taky, jako to tady nepředvedl nikdo. Fakt nikdo, jenom Adela. No a druhou to podružnou věcí, která toto, to, tak byly, byly ty haulíky, ty jsou jako fakt taky dobré. No ale to už není tak jako, to není to top do top. Kdyby ona udělala normálně vařící video, já bych se na ty udrbával. Já nevím, proč ona to nedávala na YouTube, proč to dělala jenom na streamech. To bylo tak golden, miluju to. A teď jako bez prdele, to si nedělám jako srandu, já to fakt mám rád, jo, od té Adely. No, takže já nevím proč. Jo, děkuju. Tak jo, tak teď už se loučím a mějte se moc hezky. papá. Pa. Tak, se rozloučili. Adelka dostala pošimrání na tom, na prdelce a jdeme dál. O, tady Adela zmiňuje o tom, že něco uklízela to, jako jestli to vypadalo, jestli to teďka vypadá tak, jak to vypadalo celou dobu, tak to nevěřím. To není záč. Jako já neříkám, že jsem nějaký uklízecí bůh, to vůbec ne, jo? já jsem bordelář největšího zrna, ale... Tak já se pouklidila všechno, co bylo doma potřeba, že jo, takže... Ale Adela to, jako kdybych byl ve srovnání s Adelou, tak Adela je prostě jako raketový den, jo. To je takový ve vesmír a já jsem ten, ten, co jako je tady na nejvyšším mrakodrapu, jo, co se týče toho bordelářství. A Adela je někde ve vesmíru, jo. A hlavně klud, pohodička. Ale samozřejmě jsou tady lidi, jako, kteří ještě jsou jako fakt jako třeba Mount Everest. Ale já má, má, pozor na to. No, takže... tam tak zeleninu, takže se vám dobře. Teď jim, jim zeleninu, takže se mám dobře. Škoda, že už si králíček Franky nedá zeleninku, no. Ten už si nedá. Škoda, že si Morčátko Smíšek už nedá zeleninku, to se ten si taky nedá, no. A takže asi tak nějak, no. <laughs> Mně se líbí, jak ona pořád rozlišuje jako online a offline život Adela. Jako to nějak souvisí. Já myslím, já myslím, že i to, co vyjadrujeme jako myšlenky a postoje na internetu, pokud to není vyložená nějaká persona pro pobavení, jo, řád nějakým způsobem, jako se ti to do normálního života, však to, že to dáváš na internet, jo, jenom ukazuješ jako více lidem, že to není jenom pro tvoje třeba přátelé, když jste na nějaké oslavě nebo tak, ale že to ukazuješ všem. mi, že bez těch streamů se mám skvěle v reálném životě. Já. V reálném životě. A to jako není reálný život, když trávíš ten čas který obětováváš těm sociálním sítím, Tak jako to se ti nepočítá, jo, Jakože ty máš jako nějaký stanovený, vyměřený čas na, to, na té planetě, ale to, že to, teďka točím online, tak to, to, se nepočítá do toho, že tak o to se to prodlouží na konci, jo. To přece není. Já no, vím dohledat, ale se spočítač ho nějem zablokovat, to je ten problém, věš? On tam furt někoho chce blokovat, to je jako Ignác, ten Dominik. Chodí na takový velký procházky, ty jo, do parku tady záveckého, že becka, jako. Rikouše chodí na procházky, záleží, jestli s ním chodí i Adela na procházky, jo. Jestli ona neudělá šmik z vodítka, běž, jo, a vrať se, jo? až budeš mít hlad. A <laughs> ona. To? to by ona neudělala, jo? ale nevěřím tomu, že chodí s ním na dlouhé procházky. Ale třeba, a, protože ono, nevím, jestli, to tu, jestli jsem to náhodou třeba nepřeskočil, protože já to fakt jako přeskakuju, ale a, třeba v té odmašťovně to jako fakt jako doporučili, že ty procházky se psem jsou pro ní dobré ohledně mýho pejska, kde ho můžu pouštět bez vodítka, takže se aspoň proběhne. No, tohle ten pes neznal, jako celou dobu, co si byla v Praze, tak si ho nebyla schopná vzít do jediného parku, a to ty pejskařské parky tam jako jsou, jo, to mě tehda lidi jako ukazovali, že ona ho měla snad ty brďo, pět minut za barákem, nějaký pejskařský park, kde se normálně psi mohli pouštět na volno a tak, jo. O, za další, jakože, lidi, abyste věděli, tak Rikoška jsem viděl, Ježíš Maria, Dominik, och, jo. Se vydáš to badelou osobně. A je úplně, úplně, ale úplně v pořádku. No, aspoň něco. Poslední přeživší rykoušek, jo. Největší, nejsilnější z nás. <laughs> kráso. Ta Adela tam furt jako opakuje to samé, furt dokola, to je jak normálně zaseknutý gramofon, prosím vás, odstraňte ji někdo z toho, toho, ona furt mluví to samé a pozor je tu houba, jo, Adela Forever, nebo oni to mají ten hashtag. Podobně mám vozinu, bo, slyším, jenom, slyším takhle, s... se. Dlouhou dobu neuvidíte, protože říkám, já jsem se streamama skončila na dobro, skončila, skončila, skončila jsem s tím, streamy prostě už nebo že streamy mě vedly k takový psychice dolů, že bez těch streamů žiju reálný život a jsem to, to ti věřím. Ale já ti to řeknu, já, já ti řeknu ten průběh, co se stalo, jo. Ty si točila bizarní videa, lidi, lidi se ti smáli. No, někteří ti měli rádi, někteří ti neměli rádi, tak je to všude, tak je to ve všech mezilidských vztazích. V moment, co ty si udělala ty zvířata, jo, co se stalo těm zvířatům, ten moment je valná většina, valná většina těch lidí, co tě měli rádi, jim přeplo, protože nechcou podporovat takového člověka jako ty a přidali se na tu opačnou stranu těm lidem, co tě nemají rádi. A chodili ti psát škaredé věci na streamy. To, že jsme tam chodili bavit nad tím, jak ty neumíš vařit, jak si vypadají tvoje hauly a tak, OK, bomba, jo. A ve své podstatě je to jako stand-up komedie, akorát, že to je online, jo. Nejdeš na to prostě do nějakého klubíku si sednout a vypít s přáteli u toho, co ti tam někdo povídá, nějaký, nějaký stand-up. Ale ve své podstatě to má stejnou, jako tu předávací hodnotu, ty streamy, víceméně, jo, jo. Pořád mluvíš jako sám, si sám tvůrcem a tak dále. No. Ale Adela si vůbec neuvědomuje, že kdyby neudělala to s těma zvířatama, tak je tam jako je valná většina lidí, co se tam přijdou jenom zasmát nad tím, jaká Adela prostě byla. No. A v moment, kdy ona udělala to s těma zvířatama, tak se začalo jako na to nabalovat. Jo? Takový, taková jako sněhová koule, snowball, který začal nabalovat. Najednou problém je s Davidem, jo? se rozešla s Davidem, kdy doslova Davida vykopla a mezi tím tam byl Honza. David přišel, měl to tašky jako za dveřma a Honza vevnitř. No, pak se rozešla s Honzou, kde Honza už to přestával dávat, to její chování. A podle mě by se na to nepřišlo tak rychle, kdyby se nestalo to s těma zvířatama a kdyby by nedavali, nezačali dávat bídu prostě na těch, na těch jejich streamech a tím pádem se jí mnohem rychleji eskalovala ta její opravdu ten pure evil. No, ten prostě ten, ten vnitřní ďábel, který ona je. No. Já nemyslím si, že ona ví, jaké je to mít někoho rád, být s někým jako rád a tak. Ona, já bych řekl, že ona bude v nějakém jistém aspektu psychopat. Nebo sociopat spíše. No. To bych si jako typnul, na to bych si dokonce i vsadil, že by určitě bude mít nějakou sociopatickou jako dysfunkci. Nebo jakože nějakou sociodysfunkci, která jí brání prostě chápat, a emoce druhých a že prostě to není jenom ona. A do toho prostě ještě ona to tam prostě Dobře, řek, že Bez těch streamů žiju reálný život a jsem to tam, ti věřím. ti věřím. A zase to říkám na rovinu. Upřímně na rovinu. Všechno. Jo? To, to, tyhle slova tam slyšíš furt. Ale přitom, když se od, odhalovaly všechny ty věci okolo Adely, tak nikdy nic nebylo upřímně, nikdy nic nebylo na rovinu. Máte tady Pepinku. Prosím, řepinku nahoru. Krásou řepina, uhlu baronkyně. Ježíš Mará mi dala košem. No. teďka mám zhrzené srdíčko? O. O. Nic, budu zase se vyplakat a pak se dokoukám na tohle. Mm. <laughs> pozor, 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 tak teďka, ale Adela má ráda taky řepinu. Zdravím, paní. Řepinka přišla z pohledu. Vyluváš černý a pojďte klidně na okno. No a Adelo, prosím tě, řipina nemá až tak černý humor, jako spíš silně sarkastický humor. Jo, to... Jako, i, i, jsou tam i aspekty toho černého humoru, ale většinou je tam je ten jako těžce sarkastický humor a je dobře udělaný, jo, ona to fakt jako umí. No, ale prosím tě, Šopino, pamatuj si, Šopina je můj! <laughs> no co nám ještě k a už se zase mutné, už se zase ticho, no tak hele, to je nejlepší tam je to takové nějaké zvláštní s tím Dominikem, nechodil, na nakonec s tím Dominikem místo toho svého Libora, nebo jak on se poslouchejte. Napiš na WhatsApp, co říct. Dobré. Píšou spolu soukromně, no má, se na Posílám. No, Burce je pryč, pozor, dala si kávičku. No, dala si kávičku. Jde, jde na kafe a odepsat Dominikovi na, na WhatsApp. Hej, ty moudra tam, ty o 8, 8, co, co to je za skovadra. Jako lidi, Dominik vám nic neřekne, je. protože víte, co se říká, kdo si počká, ten se možná dočká. Jo. Co to je za moudro, proč to tady to, hele. Jo. Uh, já bych pochopil kdyby řekla, hele, co vám je do toho, co já s Dominikem. Jo, jo, no, je to pravda, co, co komu do toho, co ona s Dominikem. Ale kdo si počká, ten se možná dočká. Tak jako zase chce líkovat svoje vztahy, nebo jak to funguje. To je, to je furt dokola tady toto. Adela se vůbec nezměnila. To je to samé, akorát, že teďka je tak trošičku umírněná. No možná, možná ta pauza od těch sociálních sítí jí da, dala nějaké ty jako plusové body k psychice. Určitě. No. To vidíme, že je taková jako odpočatá od toho, ale že by to bylo nějak dobré, to se říct nedá. Jako sorry, ale to fakt se říct nedá. O, teď je tam šipujou spolu. tady nezabírám místo, ale opravdu jsem chtěla moc, ne, ty moc pozdravit. Ty chy, hele, zůstaň, nevím, já, jaký místo Opřímně moc ráda poznám osobně Andílka. Hele... A uh, ty andílek, ty Andílku. Uh, no, zůstaň a ani se nehni. Odnohadiluje jak napsat. No, ona to potřebuje, že jo. Ona to potřebuje. A pozor, teď se tam rozebírá, jak to funguje na TikToku. Kvůli to je, to je síla. A tady je tolika toxicity teď a vůbec tak toxická platforma a klobu. A to jste si udělali vy tvůrci a vy lidi, co tam jako toto? Kdyby, hele, kdyby, kdyby lidi a okamžitě blokovali ty toxické lidi, tak je to prostě vyřešeno, že jo? Jo, mají to Adele forever, jo? Ať on není a nebude lepší streamer než ty, souhlasím, Adelka, nejlepší streamerka. Co si co musela všechno ty Adel vydržet? Ale tyhle, ta Adela to musela vydržet, ale co musela vydržet? Co museli vydržet její partneři? Co museli vydržet její zvířata? Co museli vydržet Rykoušek? To slova, ona ho venčila na pět minut. No, denně. A jinak ho nechávala kakat na podložku a potom to smrdělo v tom bytě. Od chcanek a od hoven. Já, já nevím, jako ty, ty lidi ty, ty lidi si jako, hele, fakt internet zapomíná na to, no, co se děje. Doslova ona přiměla svoje partnery, aby dali výpověď v práci a přestali se stýkat se svojí rodinou. na pobluvy a přesně tak, přesně tak a lidi a se chovají stokrát stokrát hůř, než ne, ne, nechci říkat, než ty jsi byla jenom prostě holka, co si streamovala. Mě nejvíc štvalo to, jak prostě lidem lahala, takže já jsem, když ona řekla nějakou lež, tak jsem vzal ty data, které jsem měl podložené, no, ke kterým jsem měl prostě fyzicky důkazy, no, nebo fyzicky to někdy jako toto, a věděl jsem, že to je z relevantního zdroje, a v ten moment jsem to prostě bouchnul na internet ve videu, že Adela že boom, tady máte toto, to, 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 toto. To, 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 to. A vyjádřil jsem se k tomu. Spoustu věcí jsem nelíkoval na ADLu, jo, ať už to byla kdo je účetní, ať už je to já nevím kolik a přesně mm, zaplatila za některé věci, jaké přesně má půjčky a tak, na to tady byly jiné kanály, jo. A takové věci to jsem jako úplně nelíkoval, i když jsem to věděl, i když jsem věděl i ty přesné částky, jo, že ono ty registry není tak složité jako pro, projet, když toto. A věděl jsem spoustu věcí i kolik jako vydělávala, protože Doslova v té, v té době existoval člověk, který toto, teď už to asi můžu líknout, že to byl jeden z jejich bývalých, co měl prostě přístup, přístup k jejím účtům, takže mi prostě posí, posílal, protože tam byl jako přihlášený přes nějaké IDčko, co toto. No, takže mi posílal, kolik Adela vydělávala na YouTube a tak, a ona prostě, když říkala, že já z toho mám 30 tisíc, já jsem viděl přímo, přímo na obrazovku. Já jsem z toho dělal jenom screen, já vystřihoval jsem to z toho, a tam není úplně všechno, protože některé věci nemůžeš zveřejnit na YouTube a některé věci jsou jako protiprávní, že zveřejníš. Takže já jsem tam dával přímo ty příjmy a ukázal jsem lidem prostě, ale Adela udělala tolik peněz. Jo? Ona vám říká sice, že udělala tolik peněz, ale ona udělala tolik peněz, ona lže. A to se nebavíme o tom, že kolik z toho zbyde tak řeknu, kolik mi z toho zbyde. Ale je to rozdíl mezi tím, kolik mi z toho zbyde a kolik vydělávám. Neříkej, že vyděláváš, když ti něco zbyde. A takové věci jsem prostě házel ven, když ona něco lhala. <kým> Samozřejmě tu hranici jsem párkrát přešlapnul a, a tak jako zpětně, bych se, zpětně, bych to už neudělal, jo? že jsem prostě byl jsem takový ten hladovec po té, jako fakt, po té perličce, že, že jsem ten lidem chtěl říct, jako, hala, dívejte se, tady toto. Jo? Dneska bych to asi už neudělal, jo? zase ta dela, co se týče tady tohohle. Ona si to zaslouží, ale ty lidi prostě, co, co, to potom komentujou, jakože to, to je fejkové, to je takové, to je makové a toto a, a toto. A to samé i, i, i ten strážce, jo. Vlastně když jsem se teďka díval, když jsem mluvil o té insolvenci, tak za, on vystřih, vystřihuje nebo reaguje na věci mimo kontext, že nenechá domluvit celou větu, jo potom, když, když to tak, kde máš důkazy, kde máš důkazy, já ty důkazy mám, proto to říkám, jo? A kdyby mě prostě Adela uh, napsala a řekla prostě, uh, uh, proč to tvrdíš, nebo by mě napadla nějakým právníkem, tak já řeknu, hele, ale tady mám prostě tyhle podklady. No, tady jsou tyhle podklady, které, na, na základě kterých to tvrdím, jo? Na, základě, na, základě kterých si to myslím, jo, a vyjádří se k ním, bum. A v ten moment ona nemá, nemá co říct a ona proto to ani neřešila, proto mě nikdy neřešila v nějaké větší míře, No, a tady řešila prostě všechny reakční kanály, které na ní reagovaly. Přitom já jsem v tu, tu jednu dobu byl prostě nejvíc v hypeu na ní, co si budeme. No. A když teda nevezmu si běžná Hejzeta, kteří na tom točili jako násobně větší čísla, nebo Mikiš, který s ním udělal ten rozhovor, to bylo jako násobně, ale v tu dobu se toto. To, a ona moc dobře věděla, že já mám pravé data. Proto se k tomu nevyjadřovala, protože na jednu stranu, aha, on něco tady říká, on to tady ukáže, a ty mi to tady sedí, aha, hm, tak ale. Hm. A radši se k tomu nebudu vyjadřovat. Jo, to dávalo smysl, jo. Pak mě začala tvrdit, že jsem mafia, jo. Že prostě spolupracuju s mafií a takové věci, což jako je strašná blbost, no, Kdybych se já, tlustý člověk, co má rád mekáč, kf a pořádnou pizzu dostal do nějaké mafie. Bych neuběhl ani toto, abych mohl někoho tou baseballkou praštit přes hlavu, no, Takže <laughs> že to nedávalo, nedávalo vůbec smysl, jako, to, jako být mafián, že. Ale prostě měl jsem... Měl jsem zdroje a já jsem to teďka líknul v jednom podcastu, nebo z brá, když jsme dělali podcast ohledně bizáru, tak jsem docela líknul, kde jsem ty zdroje vzal, některé zdroje, ale prostě spoustu zdrojů jsem měl, jsem měl prostě na základě svých investic uh, a investigace, kterou jsem prostě dělal, jo? a já chápu, že někomu, někdo byl natolik to, jako solty z toho, že já mám ty informace, on ne, že prostě potom se do mě navážel, No, to o vystrážce, ale já, já ho nechci furt zmiňovat, ale, ale ten, ten, člověk je mi, přijde mi strašně vtipný a vždycky, když, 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 já se objevím u něho na kanále, tak to je, to je vždycky, to je vždycky terníčko, já to miluju, fakt. A teďka ještě, mi se líbilo, jak v tom posledním, jak reagoval na, na to, moje video s tou insolvencí, takže tam natočím o něm 8 videí, ale strašce na na tebe nepotřebuju natočit 8 videí. Jo, já to nepotřebuju. Ty se tam ukázal, jak se ukázal. My s tebe, my, hele, my, s tebe máme postavičku, které se smějeme. A e, reálně, když budou psát lidi, já jsem to říkal na streamu a i na YouTube, že v momenty budou tvoji lidi psát blbosti do, do, toho, do komentářů a blbosti, neřeknu konstruktivní kritiku, ale fakt blbosti, které nedávají smysl, a nebo jsou lži, to prostě dostanou blokaci. Já už, já už se s týma tvojima polomozkama nebudu jako trápit. A to možná polomoz polomozek, polomozek jsem jim ještě půl mozku přidal. No. Takže, takže asi tak. tady lidi předvádějí takové věci a vlastně vždycky předváděli. Ale, ty jsi... ale jako, hele, ten TikTok je všeobecně jako docela žumpa. No, jsou mnohem lepší streamovací platformy. Já bych řekl, že TikTok jako největší žumpa, pak tam jako docela, docela ten kick. A je tam jako na každé té platformě se najdou dobří tvůrci, kteří to dělají kvalitně, dobře, nebo nemusí to dělat ani tak kvalitně, jako že pobavíš ty lidi hlavně. Ale co je tady na tomhle jako na pobavení? Snažíš se ten stream přece, aby měl nějakou flow, jo, aby, aby ty diváci odcházeli s dobrým pocitem, s dobrou náladou, že se zasmáli. A nebo právě, že jsou naštvaní, odchází naštvaní, protože řešíš e, toto nebo děláš nějaké hlouposti. Chápu. Jo? Prostě, aby video mělo úspěch, tak do něho musíš vložit emoci. No, ať už je to emoce na něco, když na něco reaguješ, nebo když něco tvoříš. Ty musíš ten divák musí odcházet z emocí, jinak se ti nevrátí. Ty, ty si hold se prostě ne, to, neuměla bránit a neměla si zastání, protože to jak to se řekla, ukáže že na jednoho... A končím. Je neměla, ona neměla zastání, protože kdo by se zastával člověka, který mlátil svoje partnery a znežil dvě zvířata? Kdo by se takového člověka dobrovolně zastal? Ano, jak se ukáže na jednoho, kdo je slabší a nebrání se, tak všichni jako stádo jdou a jako stádo mm. ho mm. Aha, takže to je o stádu, takže jsme zase, zase, jsme všichni ovce. Já hmm. jsem tu dnes, ale já Adelku, já, já vidím já Já vám asi takhle, já teďka tam musím se tomu léčebný pobyt. To... A tady máme to s tou léčebnou, tak jo? takže ona je prostě teďka aktuálně v léčebně. Já si myslím, že to je dobře. Že tam by se jí ta psychika mohla nějakým způsobem srovnat. Já si myslím, že pro ní je to ta nejlepší volba. Jestli ona je... Předpokládám, že to je nějaké ambulantní, protože v léče mě by jí asi nenechali telefon, ještě k tomu streamovat, když doslova z toho měla ty největší stavy. A nebo možná to je nějaká, nějaká forma terapie, jo? Že prostě prochází nějakýma věcma znovu, nevím. Ale myslím si, že tam bude docházet ambulantně a že to bude mít na starosti ta její máma a... Ale zároveň si myslím, že i to bude docela jako polehčující okolnost u toho soudu insolvenčního, ať už toto, nebo jestli se bude soudit s těma společnost, má o zaplacení nějakého dluhu. jo. To, já bych řekl, že reálně, a teďka to je jako, hele, je to hint pro Adelu, a jestli se dostáváš do, do téhle části videa, Adelo být tebou, tak napadnu všechny ty tvoje půjčky, které máš. No, nebo ať to napadne tvoje máma v zastoupení tebe, dejí normálně plnou moc, ať to napadne, že ty si nebyla schopná a ty společnosti nedostatečně ověřili tvoji úvěry schopnost nebo jako schopnost splácet a budeš platit jenom půjčenou částku. Tu půjčenou částku prostě ať tu zaplatíš, ať chceš nebo nechceš. To prostě byla si své právna toto, ale zmizí ti spousta z těch úroků fakt zmizí ti spousta z těch úroků. Pokud ty to máš jak dokázat, že si prostě nebyla schopná si uh, vydělat na ty peníze, jo, což tvrdíš vlastně v tom insolvenčním návrhu, že si řešila půjčku půjčkou a toto, asi některé společnosti ne, neuděláš takhle. Jo? Že neuděláš asi uh, oh, no ten kofidis asi netakhle neuděláš, bo to byla jako účelová půjčka na auto, ani ten leasing to taky neuděláš, jo? což ten leasing je takový jako zvláštní já si myslím, že to udělala tak, že ona si půjčila tu primární hodnotu u, té, u toho kofidisu. Já jsem to nezjišťoval, jo? auto jsem nikdy nezjišťoval, mi to bylo úplně šumák. Já jsem zjišťoval jenom, jako, že ten úvěr má a, a kolik tam je. Jo? A i tak se mi k tomu do, jako nedovedlo dostat, dokud to Adela někomu neposlala a ten to poslal potom mi. A kolik tam teda dluží, bo ona to potom docela, a ona to potom vlastně zveřejňovala i jako veřejně, takže to už jako to už je prakticky jedno, ale opravdu pokud si už měla nějaké úvěry, tak ten zbytek úvěru uhraj normálně dej odvolání k tým soudům, nebo respektive když ti přijde nějaká ta dejme tomu pohledávka, že ty si nebyla schopná splácet, nebo respektive to se píše tvoje máma, protože ty, ty bys to se hodně složitě a toto. Když to ještě podpoříte tím, že si nej, nejsi schopna uvědomit, co je třeba RPSN, si myslím, že máte vyhráno. Zaplatíte jenom částky, které si spůjčila, což mi přijde fér, a mnohem rapidněji se ti sníží ten dluh na té insolvenci, protože tam nebudou ty úroky. No? To, že jsi prostě půjčila, tak to musíš zaplatit. To si myslím, že uh, by se nemělo rozporovat. Ale nebudou tam ty úroky a ty penále, které tobě vystřelili. Jenom u té švýcarské půjčky, ty, kdy tam bylo. RP jsem na 4 tisíce. No, si spůjčila tak pětku a zaplatila 11 tisíc, než to, než to než prošlo ze splatněním. Jo, bože. Holka, fakt, nedělejte, nedělejte hlupoty a udělejte to takhle. A to je jako moje dobrá vůle, že tady dole radím, jestli si došla až sem. Já vím, že mě za to lidi odsoudí, ale ty zaplatíš tu částku, kterou si spůjčila, což mi přijde fér, protože tak to bude. No, Ale zároveň tam nebudou ty prostě ty tisícové úroky těch společností, které těch chtějí zedřít z kůže. No, a uhrajete to tady na to, že si neměla prostě uvěry schopnost, ani to nedostatečně ověřili tvoji uvěry schopnost. No. A nedej bože, hele, jestli jsi z někde vsadila, tak to máš úplně top. To máš úplně top. Jestli tam máš dva, tři, dvě, tři transakce, mm, dvě, tři transakce na nějaké sáskové kanceláři, no, nádhera. No, jestli Honza třeba přes tebe sázel. Tak to budeš mít jako vyhrané stoprocentně, protože to, ta uvěry schopnost najednou hodně klesá, když jsi pravidelný sázející. No tak tam toto. A to uh, ty bankovní a nebankovní instituce k tomu mají přístup, jo? Pozor na to. A měli by to vyžadovat od tebe výpis účtu za poslední tři měsíce. Aby, vy, aby dokázali porovnat tvoji úvěry schopnost tomu zaplatit ten dluh. Takže takhle si myslím, že je jediná šance, jak snížit tu insolvenci o raketu. O fakt raketu. Myslím si, že ty první dluhy, což byl ten, určitě ten kofidy za toto, to už nesnížíš. To už tam si ještě neměla žádné, žádné jiné dluhy, ale v moment, když mi jako Fidy za začala si to lepit, jak si to začala lepit, tak si myslím, že tohle pro tebe bude pomoc. Využij to, jak chceš, jo. Když tak to, to pošli mám je tady tenhle úryvek, ona bude vědět, co s tím. Jo, no, pozišťujte si to, dejte to právníkovi a tohle je jako dobrá rada. A i pro vás třeba diváky, co něco takového máte, tak se to na to dá fakt uhrát. Jo, zaplatíte tu částku, kterou jste si půjčili, ale nebudou tam ty prostě ty tisícové reprsené pokud vám půjčí banka za 10% úrok, se na nějakých 11%, no, tak to si myslím, že je fair. No. v rámci nějaké jako ne ne bezúčelové půjčky, uh, která ne není hypotéka, nebo něco takového, tak si myslím, že to je fair. Ale v moment, kdy jsou tam ty replsy v tisícovkách, neli víc. Vlastně to jsou to jsou lichvářské společnosti, které to prostě dělají nějakým způsobem, aby to udělali. Ale nechme to, ne, jdeme od toho, bo už tady japuju a jenom radím Adela. Léčebný pobyt, tak se mám moc dobře. To je dobře, ne, to je dobře. Tam. A ten léčebný pobyt ti taky pomůže, že jo? To prostě potom budeš mít v papírech, že zase zhroutila, zase měla, pro, si měla prostě problémy s tou psychikou, což můžeš doložit vlastně nějakýma ukázkama toho, co se dělo na těch YouTubeových streamech. A do toho si myslím, že pokud ti udělají potom IQ test, Normálně by, by tebou si udělám třeba i kvetest a to taky doložit k těm žádostem a v ten moment prostě to je, ta jistota, že vám to schválí na to, že budete platit jenom, jenom tu částku, co si spůjčila. A já jsem šťastná, že Dominik je s ňou, já, já jsem z... Eh, tady někdo líknul, že Dominik chodí s Adélou. Adílko, uh. ty půjdeš so mnou do Španělska těž, keď, ona fakt líkla, že Adela má nového partnera. Kde je ten člověk na tom vozíku? Máme tu party, hento, Adilka, buď... no, Adilka bude so mnou. bude s Dominikom. Čo viac. Zaklopeme, či můžeme prísť domov. Je krása, tak to je normálně golden. no, já jsem šťastná, ale já jsem nevěděla, že hento, čo si teraz rozprávala a... a... No, hmm. a opravdu, musím říct, já, že já si myslím, že ona je víc silná, co si myslí. Já ten strašně a to se zase vyjadřuje k té řepině, že má ráda její černý humor. No, ona má sarkastický humor, to je jako trošičku rozdílá, dejme tomu. Uh, hmm. A my za tebou stojíme prostě a stáli jsme a stát budeme, vždycky. No, já za Adelu nestojím. Já jsem možná rád, protože s tím, co jsem slyšel, jak ona má krásný úder, já ho nerad čichal. No. Já mám rád, když slečna je voňavá, ne Adela. Pozor, <laughs> tady se nám ukáže i Adela v celé své plné kráse. Já jsem se slyšel vždycky dvakrát, jenom říct, že Áďo, opravdu Dívej. všichni na tebe byli zlí. A nechovali se k tobě dobře, ale... Op... Co, co, dáváš, co, co, dáváš, to přijímáš, víš jak to je? Opravdu, jak říká paní Adma, opravdu na tom TikToku je to horší a horší. Tak TikTok, TikTok jde do, do háje, že jo, tam ty lidi se začínají, začínají být jako ultratoxiční mezi sebou. A jsem rád, že už nestreamuješ asi zdravotně i psychicky v pohodě. No v pohodě evidentně nebude, když musí navštěvovat jako od nebo já jsem se zrovna díval na video od Jacoba a chytl jsem jeho výrazivo. No ale prostě Léčební. A je to opravdu slyšet a o, teď ji vidět. Vlastně. No. Ten, rykoušek, ten ten, prostě, hele, je vidět, že psí láska je bezmezná. Ať tomu psovi uděláš cokoliv, ať si k němu chováš jakkoliv, tak ten pes tě prostě bude mít rád. Jo, to je... Jakoušku, co jsi si dostal. Bacha, uh, koritnačka, teď začnu, teraz začnu hejtry, Dám, lebo Aďa se zaplá. Ale prosím tě, kdo by tam hejtoval, všichni víme, že už je dávno ze sociálních sítí, uvidíme, jak to bude probíhat dál. Um. Já možná uvažuju, že ty, že to rozdělím, to video, ať nemá to video dvě hodiny, bo to, z toho bude tak jako hodinka, něco vystřihám, něco toto. Možná to rozdělím na dvě videa, jedno vám dám dneska a druhé vám dám zítra. Jo, s, to, s tou druhou částí, kdy tam Adela se vyjadřuje k ostatním věcem. Oh, oh. <coughs> moc jsem japoval, moc jsem japoval. Vidíte, přijde vám, že ten pes raný, mě teda ne. Ale tak v té době, kdy jsme na to točili, což už je vlastně rok zpátky, jo, tak v ten, v ten moment působil ten pes týraně. Ale není Mně, vůbec není a není ani nebyl. Lidi... Nebyl? Tobě přijde normální nevenčit psa a aby musel uh, ležet ve svých hovnech? Sorry, ale to je za mě jako tyraní psa. Doslova, on měl pelíšek udělaný tím způsobem, že na něm měl tu podložku a vedle toho měl jídlo. Na vedlejším kanále, na vedlejším kanále, Jo, kde se díváme na zpátky do Adeli do minulosti, tak to tam je vidět. Takže se klidně můžete prokliknout dole v, o, v popisku a podívat se na to, jo? Je to. To tam mám přímo i náhledovku na to, že prostě tam bylo fakt evidentně lejno přímo vedle misky a ten rykoušek z toho jedl kapsičku. Si prostě vymýšleli jenom blbosti, aby mohli ubližovat, to je celý. Ano, lidi jenom hláli a vymýšleli si historky, aby... No... Já jsem si nevymyšlel historky. No, já mám dokonce zápisy toho, co se dělo. No do teďka to můžu dohledat. Mě to chodilo do e-mailu. Kdyby Aby vás to lidi zajímalo a chtěli jste nějak jakože buzerovat, tak já žádný filtr nemám, jo? No tak to je v pořádku. Ale já jsem to říkal furt. Já jsem za to dostal strike. Když jsem říkal, že prostě uh, ty filtry adeli nesluší. Ať že je to lepší bez těch filtrů. Já jsem to teda řekl dost expresivně, takže to YouTube vyhodnotil velmi špatně. Jo. Proto teďka říkám, jak to říkám, nechci to zopakovat, protože by za to zase byl strike. No, ale bez těch filtrů, jako. Já proti tomu vlastně nic nemám. To, že vypadá staře, vypadá staře, Já taky vypadám na 40, jak mi říkají lidi. Jo? Nikdo tě nebozoruje, a teď tady, tady asi máš kolem sebe lidi, kteří tě mají rádi. Pabla, tě sluši, a nikdo... jo, ale už mám odrosty zase, jako víš co. A <laughs> <Aně ano. laughs> Tak většinou bývá, když ti rostou vlasy, že máš odrosty. Uh... No jo, bo prostě. prosím Jinak další člověk byl v bloku během chvilky, ano? Viděl jsem. Viděl jsem ho, viděl. Díky mu, já máš to u mě. Já chtěla ukázat jenom mm. Rykouška. Proč musíš ukazovat toho psa, jako abys dokázala, že ten pes se má dobře? Dobře, no. Tak jo. Hej. Děkuju, Jiřičkové. Eee, uh, ne. <laughs> Ach jo. No dámy a pánové, dáme si tady takový poslední timen, tady bych to potom to video katnul a zbytek vám dám jako během víkendu, protože je toho jako, vemte si, že toho je prostě kvanta, co ona tam jako všechno nažovanila, do toho já jsem japer, takže to byly dlouhé videa pro vás a myslím si, že ta hodinka okolo té hodinky je to takové přijatelné jak pro vás, tak pro mě a všichni budeme spokojení, takže určitě zítra doufám, že možná ráno a ve, odpoledne vydám dvě videa ohledně toho, co Adela namluvila na těch streamech dál. No, které už budou doufám kratší, teda, jo. Ahoj, Adelko. Já Ahoj. musím lidi mluvit potichoučku, protože už je to hodně hodin, tak už jsem potichu tady. Dobře, Adelko. To bude z mojí strany všechno. Víš, uh, jak by jak řekl strážce. Napište mi dolů do, do, do komentářů, Melonko, <laughs> co si o tom myslíte. Ne, samozřejmě. Ale Adela je nejspíš teďka na psychiatrické léčebně uh, nějakým způsobem zapsán anebo na nějaké takové podobné organizaci, která ji organizuje teďka její, její dny. Vidíme, co to přinese v následujících dnech. Na to, že ale říkala, že nebude streamovat, tak streamovala docela často. Mějte se krásně, uvidíme se jako dalšího videa, nebo přijďte na stream, jo, tady je, tady je. A dole v odkazu, v první odkaz máte uh, merch k vánočním mrkvičkám. Mějte se krásně a čus!